Ahoj, ahoj. Já jsem Novos a dneska tady máme Mad Maxe a další závod. Jako minule to bylo hodně rychlý, tak jsem čuměl. Tak zkusíme teďka tu druhou volbu. Join the spectacle we love of steel and dust, although it murders us. Jdeme srážení barelů. Aha. Na trofej, na žeton. Vezme si bulldoga. A zkusíme to teda ujet a uvidíme, co to udělá. To není závod šneků, co byste čekali, 10-minutový závod? Hej, tak čekal jsem, že ten závod bude trmit jako trošku. No, 2-minutový závody, hej, to je prostě paráda, to se bude vydávat samo. To možná bude mít díl skrz to, že to budu prohrávat občas, ale víš co. A to půjde. To půjde. Je, že těch soupeřů tady teda není moc věcí. Čekal jsem trošku masovější účast na těch závodech. Navíc tohle ještě není cíl, určitě. No, asi to nestihneme. No, stražení splněno, odměny bulldog. OK, tak aspoň bulldog. Do jednoho dílu tak možná 2-3 závody. Hej, ne, v pohodě, uděláme krátký díly, takže ahoj ahoj. A tohle byl dnešní závod.